Čau, jmenuji se Adam Tuček a už nějaký ten pátek přesně 15 let jezdím na závodních čtyřkolkách. A už od svých 5 let, co se tomuhle závodění věnuju, jezdím oleje značky Eni, dříve Adi. Eni je nadnárodní ropná společnost se sídlem v Itálii, která se převážně zabývá výrobou olejů do aut, motocyklů nebo také skútrů. A jaký olej já používám do své závodní čtyřkolky? Používám olej s označením 10V60, který je určen vyloženě pro závodní účely. A jaký olej bych doporučil lidem, kteří nemají motorku nebo skútr pro závodní účely? Těm bych doporučil olej s označením 10V40, který je vhodný pro normální použití v běžném provozu. A tímto bych chtěl moc poděkovat firmě Skútr Moštěce SRO, který mě už řadu let podporují. Jsem jim za to moc vděčný a víte, jak se říká, kdo maže, ten jede. Tak se mnou pojďte projet.